Největší favoritky jsou ale Britky, zahajuje jejich štafetu a Šafilipová už stahuje ztrátu, kterou měla na Italku Siragusovou, a ten rozdíl je markantní. Předávka britská je v pořádku, stejně tak jako nizozemská, teď Daphne Cipressová, evropská rekordmanka na 200-metrovém sprintu, předvádí to, co umí na svém úseku. Nizozemky jsou rázem v čele této štafety na mistrovství Evropy, ale Britky se také nevzdávají a výborně běží zatím Německo. Německo má na posledním úseku Rebeku Házeovou, ale ten úkol má velice těžký. Nizozemsko míří do cíle. Naomi Sedniová přiveze tuto medaili do cíle. Druhá Britka a třetí Německo. Stadion bouří. Nizozemsko to dokázalo. Po 66 letech vybojovalo zlatou medaili a navázalo na stříbro z roku 1950. Daphne Cipressová udělala ten rozhodující krok, ale pochopitelně výborně běžely také její kolegyně Van Schagenová, Jamel Sambulová na úvodním úseku a tak Naomi Sedniová, která to dílo dokonala. Nový nizozemský rekord 42.04, druhá Velká Británie v běhu sezony a třetí Německo v tom těsném finiši prohrálo s Velkou Británií. Neitová byla silnější v závěru a porazila Rebeku Házeovou, ale Němky mohou slavit. Mají další štafetovou medaili. Daphne Cipressová opravdu odvedla skvělou práci, stejně tak jako její kolegyně. Bude určitě zajímavé posléze se dozvědět, jaký mezičas běžela na svém úseku. Dá se očekávat, že ten čas byl opravdu vynikající a posunul oranžovou barvu na první pozici. V Curychu v roce 2014 to Nizozemkám nevyšlo, právě Cipressová nedokázala převzít kolík při své rychlosti a o to víc je to společně se svými kamarádkami využije. Britky tedy nedokázaly obhájit své zlato. Dva roky staré z Curychu z Letzigrundu dnes prohráli s touto sestavou, která jim nedala prakticky žádnou šanci. Na dalších místech čtvrtá Ukrajina, páté Švýcarsko, šestá Francie, sedmé Polsko a Italky skončily na osmé příčce. Předávka mezi Tessou van Schagenovou a Naomi Sedniovou proběhla bez problémů. A Sedniová si tu cílovou rovinku užila za obrovského aplauzu všech nizozemských fanoušků. I ten dnešní závěrečný finálový program na mistrovství Evropy je vyprodán. Ten stařičký olympijský stadion opět ožil na chvíli špičkovým sportem. No, kdyby závod trval ještě o kousek déle, pak by možná měla Němka šanci, měla výborný závěr, ale Britka Neitová ten náskok uhájila do cíle. Tak zatímco diváci tady bouřili radostí nad vítězstvím nizozemské štafety, absolvovala svůj první trojskokanský pokus Lucie Májková, 13 metrů 36 cm.